23:03. Potvrzeno 36-48, to se počítat nebude. Pro tým Klenová 26-97 se zapisuje. Zatím je to druhé místo, ale ještě tady je tým Dešinice a Žiobce, kteří určitě nenechají nic náhodě. Všechno připraveno, tým Dešinice odchází na startovní čáru, ještě standard tam dolení poslední záležitosti, aby vše šlo jak po drátku, jak dobře namazaný stroj, jak se říká. Já doufám, že to půjde a že 23:06 nebude konečné číslo, které by pro tento tým byl zapsán do výsledku dnešní soutěže, do výsledku letošního ročníku ligy. 23:06 zatím stačí na druhé místo tohoto týmu. Budeme kartou vysávat roku, takže to tam nebudete, jo? Potom nastrazíte toho, jo? Protože tak to vytříváte. A máme odstartováno, takže tým útočí, koší práce košařky a pomocnice košařky Standa už čeká. Voda přišla akorát. 26, těžko odhadnout, já bych typoval 26, ale nebudu cílet.